Taky zdravím lidi. Moje jméno je Midnight Melody a dnes se vám tu představím. Takže, hned tak z fleku, jsem Jorvik Wild Horse. Jo, jsem nejlepší plemeno, co na Sasku je. Je nejlepší prostě. A jo, je nejlepší a navíc. Všichni koně ve stáji teda o mně říkají, že jsme já a Sáša nafoukaný, ale to není pravda, my jsme jenom rádi, že jsme tak vzácný plemeno. Moje jméno Midnight Melody je proto, že jestli vidíte můj kabát, tak jsem taková černá jako noc, tak proto Midnight Melody. Momentálně se nachází naše stáj tady ve Wildwood, kde je spousta ostatních wildů, co se mi strašně líbí. A my wildi máme dvě takový speciální ty. Co můžeme dělat? Za prvý si můžeme takhle lehnout, což nikdo jiný nemůže. A za druhý... Když půjdeme v kroku, tak můžeme takhle tancovat. Což je super. No a to je tak, no. Jsme krásný, chundilatý, no prostě, no to je jedno. S ostatníma koňma ve stáji vycházím docela dobře. Nejlíp teda se Starshinem. Což je můj kámoš. Pardon za lagy. No, Ariel na mě dává většinou černý koník, černý sety s bílou dečkou. Abych, no chápete. No a to je asi tak všechno. A no, jo, moje oblíbené jídlo je asi... Mrkev. Miluju mrkve. No a... teda s Ariel nemáme žádný třeba, žádný jakoby výhry na šampionát, nic takovýho. Protože Ariel se mnou šampionáty nejezdí, spíš se mnou jezdí do Dina. No. A to je asi tak všechno. Dobře, tak já se s vámi teda... No, je to nějaký krátký dneska. Ty jo. Tak se tady ještě budeme proběhnout. No. Ostatní koně ve stáji si myslí, že jsme nafoukaný, ale... To my nejsme. Já a Starshine jsme jenom hrdí na to, že jsme Jorvik Wild Horseové. To by bylo pro... dobře. Ještě momentík. To by bylo pro tohle video všechno. Mějte se hezky a u dalšího videa ahoj. Jo a v příštím videu se seznámíte se Starshinem. To vše. Pa, pa.